Dámy a pánové, já vás vítám u tohle dalšího videa a v tom, tom dalším videu se dneska pojíme o tom, jak počet odběratelů určuje kvalitu videí. Minulý video jste já hádám asi ode mě viděli, bylo to to video, kde já jsem tak trošku rejpal do gogovo speciálního silvestrovského videa, který speciálně teda není upřímně vůbec v ničem, ale whatever, to se teď nepatří. Každopádně, já jsem mu pod to video nenapsal, že prostě je na hovno, že prostě je to dement a tak dále, že prostě to video je sračka. Ne, já jsem mu prostě napsal, že nechápu vůbec pointu tohle videa. Pokud tam teda nějaká pointa vůbec je, což není. Takže mi v tom videu prostě něco chybí, Chybí nějaký smysl, nějaká pointa, nějaký prostě účel toho videa. Takže jsem mu tam napsal tohle. No, v podstatě ještě předtím, než jsem Mirkovi královi napsal, že vůbec se nevyznáme v YouTube videích a že neví, jak ty videa mají vypadat. Což je pravda. To není žádná lež ani žádná urážka, protože kdyby věděl, jak ty videa mají vypadat, tak by nespolupracoval s některými lidmi, za kterými spolupracuje. Takže já takhle. No a potom jsem si tam napsal tohleto, to tak se mi lidi začali ozývat s tím, že já tomu vůbec nerozumím, že se tomu nevyznám a až budu mít tolik odběru, jako má Gogo, -go, tak potom můžu soudit, což je ta největší blbost, ta největší krávena, co si lidi furt myslí, že ano, ty máš hodně odběru, tak ty máš automaticky kvalitní videa a ano, ty máš hodně odběru, tak ty hned můžeš prostě soudit ostatní. A ten, kdo nemá tolik odběru, tak nemá tolik kvalitní videa a nemůže soudit. Což je ta největší blbost, že jo? Herní recenzenti přece taky nemusí vyvíjet hry, aby sami ty hry mohli recenzovat, aby ty sami hry mohli hodnotit. Je to blbost. Herní recenzenti fungují na bázi toho, že mají dost her odehráno, tudíž ví, jak ty hry mají vypadat, tudíž ví, co je ve hrách dobrý, jak by ty hry v určitých aspektech měly vypadat, co by ta určitá hra měla mít, ale to jsem v podstatě i já. Nejsem žádný kritik, nejsem žádný přeborník ani něco takového, ale prostě mám sakra x set hodin na koukání YouTube videí. Tudíž vím, jak ty videa mají vypadat, tudíž vím, že se to dá udělat i líp, protože jsem to i líp viděl udělaný a tak dále. Tudíž se to jen mít zkušenosti a trošku je rozumu, trošku umět ten svůj názor obhájit. Protože já, když se tam budu bavit s lidma a budu po nich chtít, aby mi řekli, co je na tom videu tak božího, tak jediné, co oni řeknou, je, že to je hezky zpracování. Což ano, je to hezky sestříhaný. Ale to je všechno. Obsah to žádný nemá. A to je právě ten problém. A to, když jsem se snažil těm lidem říct, tak s tím mají obrovský problém, že no ale, ale, no, ale trž hubu, vole, tvoje máma. Jo, takže prostě tohle to je prostě demence lidí. Lidi prostě neví, jak ty videa mají vypadat, což je obrovská škoda, což je taky jeden z důvodů, proč já se nesnažím nějak extra točit aktivně a tak dále a tak dále. Protože lidi prostě neví, i jak ty videa mají vypadat. Ty lidi neví, co má mít dobrý video, co je aspektem toho dobrýho videa. Lidem se to prostě líbí, protože to bliká, je to je sestřílený, je to v HD, je tam hudba a všechno, což je hrozně málo, což nestačí na kanál, který má milion a půl odběrů. Což je taky obrovský problém YouTube, že spousta kanálů má podprůměrnou kvalitu videí ku počtu svým odběratům. Pokud by to fungovalo na tom principu, že kvalitní videa rovná se hodně odběru, tak ty vole, tak se tady máme úplně perfektně, tak já si mám na co koukat. Jelikož tady to funguje na principu toho, že prostě hm, tak ty máš hodně odběru, tak jsi asi dobrý, jak tě budu sledovat. Ne, špatně a ještě jednou špatně. Prostě lidi opravdu neví, jak ty videa mají vypadat, protože jinak by nesledovali lidi jako je gamer, jinak by nesledovali lidi jako je Jirka Král. OK, Jirka Král poslední dobou má trošku zajímavější tvorbu, cestovní videa a tak dále. Jo, OK, beru. Ale celkově, většina lidí na československé scéně prostě dělá bullshity a dělá podprůměrný videa k počtu svým odběratům, protože lidi prostě neví, jak ty videa mají vypadat, tudíž je prostě sledují nějakého my neznámého důvodu. Takže to je tak náš Video. Já doufám, že jste si toto video užili, pokud ano, tak dejte like a tak dále. Svůj názor tady na to napište dojde, do komentářů a to je asi tak nějak všechno. To se mi hezky, užijte se zbytek ne? a zatím čus.